Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych se krátce představil. Mé jméno je Roman Gaudel a profesně jsem nastoupil v roce 2008 do firmy Optrex, která dodává LCD displeje pro automotiv, kde jsem nastoupil jako procestechnik. Po 2 letech jsem začal pracovat jako vedoucí výroby. Po 3 letech jsem pochopil, že jíst výrobu je potřeba opravdu znát data, informace o tom, jak ji řídit, jak s ní nakládat. Takže začal jsem pracovat ve firmě Continental, kde jsem se zabýval Leanem. V současnosti pracuji pro firmu Hartmann Vico. Já bych vám na pár slajdech ukázal, jak se jednoduše dá řídit firma pomocí 2 klíčových ukazatelů, který všichni známe, což je OEE a TEEP. Všichni je určitě znáte, protože jsou celosvětově známí, ale důležité je, jestli si všichni za nima dokážete představit, co vlastně ty čísla přinášejí. OEE, Overall Equipment Efficiency. Česky se to dá pojmenovat taky celková efektivita zařízení. Tento ukazatel ukazuje, pokud má opravdu reální data a neskreslujeme ty data, jak si ta linka na tom stojí, když už jsme si ji objednali, jestli nám plní tu výrobu, kterou jsme si zadali. Ty data se nesmějí zkreslovat, protože na základě těch dat jsme schopni plánovat výrobu, když opravdu známe ty data. Samozřejmě druhý ukazatel TEEP vychází z tohoto prvního ukazatele, ale ten už funguje, nebo ukazuje managementu, zda linku, kterou si objedná a zaplatil za ní 100 miliony, jestli efektivně využívá. Jestli vlastně, protože to nejdražší, co firma má, je vždycky výrobní plocha. Na ty výrobní ploše by měly být jenom ty linky, které přinášejí hodnotu. Když já zjistím, že nestíhám výrobu, tak přece nebudu kupovat novou linku a stavět novou halu, když moje linka furt na to má kapacitu. Jsem si pro vás připravil modelový příklad, kde tyhle 2 ukazatele jsou porovnání vedle sebe. Tak já budu pokračovat. Takže OEE. Celosvětově se prezentuje, že dosažení OEE 85% je takový vysoký standard. Nevím, jaký vy máte zkušenosti s těmato číslama, ale vůbec není nutný prezentovat ty čísla vyšší. A naopak je strašně důležitý to číslo mít přesný a neskreslený. Jak jsem zmiňoval, navazuje na to plánování výroby. Linky, které běžně se testují a opravdu se ty data ukážou reálně, se pohybují okolo 55%, 70%. Samozřejmě záleží, čím starší linky, kde jsou delší přestavby, velké poruchovosti, nízký tah, dodržování taktu, tak ty linky samozřejmě mají to OEE číslo nízký. Ale proto je důležité ho vědět. Linky nebo firmy, které budou chtít furt prezentovat a posouvat někam to číslo na nějaké hranice, co ta linka nezvládne, a budou tvrdit, že mají přes 85% a vejš, tak vždycky dojde k tomu, že ta fabrika se zacyklí, protože najednou plánování nestíhá. Naplánuje nějakou výrobu, nestihne se to vyrobit a začnou jezdit taxiky. Automotiv vesměs takhle může fungovat. Proto je důležité vědět, aby všichni dokázali si představit na první pohled, kde ta linka může mít reální číslo a kam se mu schopný posunout. Tady máme i v porovnání modelových příkladů ukazatel TEP. Je vidět, že linka má totiž naplánovanou výrobu jenom v modelu 2.5, 2 směny na 5 dní, nevyužívá model 7 dní 24 hodin. Takže ta ztráta tam je velká, proto já, když bych to nezvládal kapacitně, tak musím se podívat na všechny čísla, na všechny reální ukazatele, jestli náhodou nejsem schopný dostat tu výrobu, kterou potřebuji, a nebudu si kupovat
další stroj, další linku. Protože ta linka sebou, všichni víte, nese další náklady na údržbu, na komponenty, na místo, na výrobní místo, logisticky zásobovat a všechno tohleto. Proto tady krásně opravdu vidět, kde všude ty problémy jsou. A jak jsem zmiňoval, tady jsou i ty jednotlivé ztráty. Dosáhnout čísla 80% znamená, že se v kvalitě pohybujeme v 99%, ve ztrátě výkonu se pohybujeme v 99% a ta dostupnost už musí být někde víc jak 85%. Ale to už jsou opravdu linky, které jsou úplně automatizované, dokážou si sami vyhodnotit kvalitu. Při přestavbě používají automatické výměny nástrojů, při poruše se dokážou třeba odstavit a udělat bypass na jinou stanici, ale takový zařízení stojí zase nákladově v porovnání s klasickými linkama daleko víc. Proto management s těma číslama musí umět pracovat, musí vždycky vědět, co za nima je. Co bych zmínil, TEP by určitě měl znát management, aby věděl, jaký rezervy a kapacity má. OEE už pracuje hlavně výroba. Protože výroba nemůže za to, že se naplánovalo míň. Ale musí tomu té firmě přinést ty peníze. Zvyšování toho OEE přináší zisk, ale musíme taky vědět nějaký smart cílena. Nemůžeme to přehnat a říct, udělejme tam OEE 65% nebo 86%. To prostě ten, kdo se vyzná, ví, že tu výrobu potopí, nebo si ta výroba s tím poradí a začne ty data zkreslovat. Nebudeme tvrdit, že tam 86% máme, ale potom nestíháme vyrábět, máme různý problémy a už máme zase začarovaný kolečko. My tady pro vás máme ještě jeden příklad a to je reálná testovací linka, kde tu linku vidíme v reálném provozu a hlavně v reálném čase, a hlavně online. Tady je sice už snímek za celou jednu směnu, ale co je krásně vidět, je, že já jsem schopný říct, co se mi přesně na té lince děje. Tady linka stála, přesto lidi tam byli. Abych to teda vysvětlil, docházkový systém, přestávky, vidím, který operátor, jak opouští na záchody. Tady zase ta linka sbírá reální data a taky ukáže reální číslo. Když já chci počítat výstup z té linky a počítat lidem produktivitu, tak samozřejmě tady ty lidi v lince, když někdo odejde, nevyrobí stejné množství kusů. Prostě ten tah se musí ponížit, což je vidět tady. Já nemůžu ty lidi trestat za něco, když někdo si odskočí na záchod. Ty lidi musí se přepočítat norma, výstupy, to jsou opravdu reální data, nesmí se to zase zkreslovat. Co vidíme na první pohled je, linka se tady rozbíhá, byla tady přestavba a vidím, že hned po přestavbě mají problémy. Během přestavby vždycky mají i nekvalitu. Kolik vyrábějí, že neplní tak, po pauze se to srovnání zase odlaďuje. Tady je shrnutí, jiný náhled na ty data, které tam jsou. Zde je to rozdělení na ranní a odpolední směnu, dobrý, špatný kusy, všechny ty, ale co je vidět na první pohled je to, že odpolední směna má lepší výsledky než ta ranní. Ve smyslu výroby to funguje vždycky tak, že na ranní směnu chodí management a šťourá se do problému, plánují se přestavby a to. Je to vidět, já když chci zvědat něco, musím si nastavit pravidla. Dobře, management tam nebude chodit každý den, ale jenom každý třetí den, ve středu nebo v pátek, řešit nějaký problémy. Ale už na první pohled, když ty data máme opravdu reální, tak já jsem schopný s vámi tady diskutovat, bavit se, kde, jakou rezervu jsme schopni posunout. Zde je zase jiný pohled na data, aby jsme si rychle představili Pareto prostoru.
hned na první pohled vidím, do čeho se mám pustit. Pravidlo 80-20 funguje vždycky. Budu řešit 3 největší problémy, posun to o 80%. Co bych určitě chtěl zmínit, je, že se to dá někam posunout. Každá firma má spoustu systémů a softwarů a každý sleduje něco. Máme softwary na plánování, na výrobu, na TPM, nějaký bonusový systém, docházku. Když ty data jsou v reálném čase a furt plynou, já jsem na ty data schopný navázat. Ty lidi, jak jsem tam zmiňoval, a vím o každém člověku, jakou měl produktivitu, kvalitu, jestli tam strávil tolik času, kolik měl na té lince. Takže já jsem schopný okamžitě vytvořit bonusový systém pro lidi. Nemusím vytvářet nějaký Excel soubory, je to prostě založené zase na datech. Plánování. Když já vím, jaký ten produkt má reálný OI, tak vím taky, za jakou dobu ho vyrobím, protože očekávám, že se mi to OI nezvedne o x%, můžu tam naplánovat nějaké akce, přesto tam přesně budu vidět, jak dlouho mě to bude trvat, kolik plánů odpadů. Budu vědět reálný OI na každý produkty, nejenom ty linky, ale ta linka může být spoustu produktů. Takže já opravdu reálně jsem schopný naplánovat tu výrobu. Po sběru všech dat já taky budu vědět, jak ta linka má problémy, jak se zastavuje často, kdy očekávám jakou údržbu. To všechno si vyhodnotí i ten plánovací software. On mě řekne, ta linka už neměla x dní údržbu, je potřeba ji províct a vytvoří blok té údržby. Matice dovedností. Když já vytvořím pro linky, že musí mít ty dané dokumenty, ale hlavně kvalitativní, tak oni při docházkovém systému, když půjdou do linky a přihlásí se a změní se nějaký požadavek na kvalitu, tak ho to tam nepustí, že není proškolený. Protože může být vysoký požadavek na kvalitu, byla reklamace a ten operátor o ní musí vědět, tak prostě to nahlásí. Běž, nejdřív překontrolovat, podepiš dokument nebo elektronicky ho podepiš. Takže i sledování toho, že opravdu lidi máme proškolení do výroby. Všechno to můžeme stáhnout do toho jednoho systému. Uvolňování kvality. V automotivu to je určitě důležitý, jsou na to různý izonormy. Když dojde k přestavě nebo k výměně nějakého mechanického dílu, který podléhá kvalitě v výrobě, tak systém zahlásí, po výměně musí být provedený elektronické uvolnění všech produktů, které podléhají tomu stroji. Na základě potom se to může uvolnit zákazníkovi. A dá se o toho hovořit opravdu dlouho na jakýkoliv systém, který máte mimo nebo nad nějaký systém, se dá všechno spojit jenom do jednoho a posadit to na ty reální data, které máte z výroby. A v této části bych předal slovo mému kolegovi, ten vám poví detaily odpíraný karty. Jo, slyším se. Dobrý den. Já bych strašně rád navázal volně tady pana Gaudela, který samozřejmě vám lehce osvětlil teorii, o které samozřejmě hromada z vás zná a umí. Proč jsem tady já? Jsem tady za tu část společnosti, která data sbírá a která by měla více mluvit o tom pojmu Industry 4.0, který samozřejmě je tady od rána omílán dokola a jak jsem rozdělil tady tu skupinu na skupinu skeptiků a vizionářů, my se budeme bavit opravdu o reálném využití dat, které jsme vám tady v těchto slajdech určitým způsobem přednesli. Možná tady minule nevím jméno pána, který tady reagoval na předchozího mluvčího. Hromada věcí dneska je spojená s problémy s lidma a tenhle problém bude ještě strašně dlouho. Myslet si teď, že to všechno zabalíme do Industry 4, změníme to v roboty, lidi zmizí, máme to vyřešené za chvíli, což znamená 5-10 let. Myslím si, že ještě strašně dlouho se budeme potýkat s lidským faktorem a to takovým způsobem, každým z vás známým nespolehlivost, neschopnost, málo lidí, málo praktiků. Bude to možná čím dál tím horší, nebo se ta vlna zlomí, je to jedno, ale pořád je to o lidech a o lidech to bude. Data, která snímáme a která sbíráme a dokážeme sebrat z jakéhokoliv zařízení, včetně člověka,
mají sloužit k tomu, aby v dnešní době na základě tohoto sběru dat jste si dokázali dělat jasné a přesné odhady, abyste dokázali přizpůsobit plánování výroby, rozložení sil, kdekoliv potřebujete. A určitě to není k všeobecnému řízení celé fabriky, kdy managementu předložíte, my vám uděláme tak obrovský systém, který vám vše vyřeší. My dokážeme řešit ty dílčí kroky v tuhle chvíli hodně efektivním způsobem a necháváme zase opět na lidech, aby dokázali tyhle data interpretovat i v podobě grafů, které vám, a jestli můžu poprosit, vrať mi to na ty grafy, které vám mají pomoct k tomu, abyste se rychlým okem a úsudkem v jakékoliv části výroby dokázali zorientovat už v tuhle chvíli, za předpokladu, že lidi nemáte, že jich máte omezené množství a jednou, až budete snít o robotech, že budou nahradit všechny vaše lidi ve firmě, tak samozřejmě už tyhle věci budou třeba zbytečné. Ale myslím si, že v tuhle chvíli, než se do téhle fázi dostaneme, což si myslím, že za 10 let tak budeme sedět úplně ve stejné sestavě, úplně se stejnými problémy, akorát, že robotů tam bude 10% víc ve vašich firmách, tak si budeme vykládat ty samé problémy s těma samýma lidma a zase jich bude málo a zase budou nekvalitní, možná bude ještě víc a ještě méně kvalitní. To, co vám vlastně tady chceme předvést a ukázat, je, že opravdu jednoduchá řešení dokáží řešit komplikované a složité problémy, protože dle mě teda, můj osobní názor, Industry 4 je stejná bublina jako Lot of Things, to znamená Internet věcí nebo Internet of Things, to znamená jasné, uděláme chytrou varnou konvici s připojením na Wi-Fi a bude nám hlásit stav vody. Úžasná analogie k tomu, jak se dneska staví celá společnost Industry 4.0. Budeme mít roboty, všichni budou všechno hlásit, všechno se bude řídit samo, lidi nejsou potřeba, náš cíl. Samozřejmě možná to dlouhodobý cíl je, každopádně, jak znovu říkám, v tuhle chvíli možná trošku nereálný. Sběr dat, tak jak funguje, na jedné straně vyvolává obavy, že je nebezpečný, že zdroje dat a tak dále jsou zneužitelné a že samozřejmě data jako taková jsou rozházena po celé společnosti různým způsobem. To znamená, je hezké, že máte ve výrobě 7 různých, nebo dejme tomu 20 strojů od 7 různých výrobců, kde každý má svůj vlastní systém. Vy samozřejmě musíte všechny tyhle věci skloubit dohromady, posílat je do jednoho korporátního systému. Tenhle korporátní systém musí mít lidi, kteří dokáží to udržovat, dokáží se tím vyznat a to je jenom úplně prazačátek toho všeho. Do toho nasadíte docházku, materiál, plánování, loop, všechny možné Excely přepsané rukou za večer, jsou pracovníci. Tohle je Industry 4.0 v dnešní době. Ty věci, které samozřejmě dokázaly v tuhle chvíli pomoci a které by dokázaly vyřešit hromadu velkých problémů, jsou znalosti, dílčí znalosti věcí, o kterých dneska výroba a výrobní ředitelé nemají ani páru, protože samozřejmě čas je omezený, lidé na směně nemůžou být neustále, kontrola probíhá jen málo kdy a samozřejmě všechny tyhle věci se do výroby promítají. Díky tomu, že dokážeme data snímat v reálném čase a můžeme ukázat, kde jsou slabá místa jednotlivých strojů a jednotlivých linek a jednotlivých lidí, a budu se opakovat vlastně po třetí, pomůžou možná managementu daleko líp a daleko víc v tuhle chvíli, než diskuze o tom, jestli budeme nebo nebudeme za 2 roky mít ve firmě plně robotický systém řízení všeho možného, co existuje. Proto ta věc, která vypadá opravdu složitě, ve výsledku strašně jednoduchá. Měl jsem chuť reagovat a už jsem se chystal tady 3krát vyskočit na předřečníky do nějaké diskuze, ale asi bychom nemuseli, kdyby vám to snad nemůžu říct nakonec jednou a v celku. Internet věcí a průmysl 4.0. Internet věcí po velké bublině, stejně jako Industry 4, se zjistilo přesně v tom, kdy je hype a pak to spadne, že je něco, co v tuhle chvíli je nepočírovatelné v případě, že se nedomluví velcí a nevznikne nějaký standard. Stejně takhle neexistuje standard z industry, to znamená, hrají tady velcí hráči, každý na svou písečku, sbírají se data různým způsobem, posílají se různými protokoly, zpracovávají se úplně různými softwary a to všechno se má sloučit. Možná v tuhle chvíli ta pomoc, kdy vám tečou jednoduchá data, která jsou samozřejmě zařaditelná do jakýchkoliv systémů, ať je to systém ekonomických A2, nebo je to systém SAP, nebo je to systém MES, jakéhokoliv typu, s kterými si tenhle systém dokáže poradit jednoduchou formou, jsou jednodušší než vymýšlet své vlastní subsystémy a své vlastní úplně samostatné systémy a pak samozřejmě ve výrobě koumat nad tím, jak se to všechno spolu spojí. Na to potřebujete lidi, techniky, vyškolené profesionály, a to už jsou programátoři kolikrát a IT specialisté, který už dneska samozřejmě ve firmách máme stejně málo. Takže na to všechno bude potřeba ještě daleko víc specializovaných lidí. V
případě se používá jednoduché řešení, kde tečou jednoduchá data a tečou v reálném čase, ukládají se samozřejmě v cloudech, protože zase systémová řešení softwarová i hardwarová bývají omezené a i financově omezené a kapacitně, vám dokáže pomoct tak, že v případě, že opravdu máte svůj systém, který dokáže vstřebávat data, my vám je dokážeme posílat. A ty data můžete vést opravdu způsobem, jak vy si řeknete, jakým způsobem potřebujete, a jestli je zařadíte do systému plánování, nebo do systému docházky, nebo do systému údržby strojů, nebo do systému prostojů, je v tuhle chvíli úplně jedno. Každopádně tady tenhle modelový příklad, který se řešil v jedné velké automotiv společnosti, to je jednoduchý. Ať to zhrnu. Výroba měla svoji vlastní vizi, věděla přesně, jaká je reálný stav výroby. Management tlačil, vyrábějte více. Celé to skončilo velice srandovní situaci, kdy výroba tvrdila, máme problémy se stroji, jsou tady velké prostory, linky jsou poruchové. Management tvrdil, máte málo lidí, pošleme vám jim víc, abychom vyráběli rychleji. Pak se stalo to, že před nefunkčníma linkama stálo více lidí. Na konci měsíce to samozřejmě skončilo trošku jiným výsledkem, než mělo, takže se to dohánělo po 3 směnách, lidé se přemlouvali, do práce chodili, i když neměli. Samozřejmě management kreslil grafy OUI 86 až 92, řekněme, takže všude na nástěnkách se válely grafy, strašně hezké, v zelených číslech, ale výroba je na 55. Podle odhadu 65. To číslo, které vidíte za náma, těch 44, je, dejme tomu, takový ten slabší průměr, který jsme byli po měsíci měření, na lince o 7 operátorech, až o 9 operátorech, zjistit, přednést, data jsou neskreslená, data jsou univerzální a v tuhle chvíli, jak se s nimi management poradí, vlastně není náš problém. Náš úkol byl jednoduchý. Zjistěte nám, jaká je realita v dnešní fabrice. Možná je to ta věc, kterou vlastně hromada ze společnosti vůbec nezná. A to je vlastně úplně prvopočátek všeho. Bavme se o Industry 4, když vlastně nevíme, co v tuhle chvíli se vůbec u nás doma děje. My jsme vlastně po měsíci měření zjistili, ty grafy jsou samozřejmě tady na stánku v prohlídnutí, můžete si tam s tím hrát, nebo my vám s tím tam pomůžeme. Aby se zjistilo, že průměr výroby není v automotivu 85, jak se na grafech kreslilo, ale průměr byl 50-55%, maximálně 60-67, jeden den by se zadařilo v měsíci až 80. Efekty, které to ale přináší, není to, jsou jenom hloupé čísla, samozřejmě na základě, který management to vidět nechce, začne si je překreslovat, protože hlásí tutomance v Německu, bude docela problém a tak dále, takže to jde dál. Ten sekundární problém může být daleko větší. Budeme řešit lidi, vy je budete řešit a nic jiného, ten řešit se stejně ve výsledku nebude. Jenomže na pracovišti díky nepřesným výsledkům, přesně jak kolega tady oznámil, vznikají třecí plochy. Je tlak z vedení, aby se vyrábělo více, ti lidé dole řeknou, my více nemůžeme, protože máte porouchané stroje, vedení řekne, to nás nezajímá, podle našich grafů to vypadá, že to málo pracujete. Sebere se skupina lidí a odejde. Ten tlak se nevydrží dlouho a samozřejmě odchází schopní. Ve chvíli, kdy vám z vašich výrobů odchází schopní lidé, v tuto chvíli ne roboti vám dali. A když vám odchází schopní lidé, potýkáte se znova s dalším kolečkem těch samých problémů, které vám jenom rostou. A takhle to do nekonečna. Samozřejmě ve chvíli, kdy je nějaká představa mylná a na základě neznalosti základní dat je, dal bych si takřka ruku do ohně, že je 100% mylná, se jenom řídíte tam, kam opravdu nikdo nechce. Začnete hledat lidi, ti schopní utečou ke konkurenci, a v podstatě si tím, že to hodně podobné a tak dále, takže to tam tempo dokola, fluktuace přebíhá. Tak na maraton. Každopádně my jsme dokázali po měsíci ukázat jednu věc. Dokázali jsme jednoduchým snímáním ukázat, kdo je schopný, kdo není schopný, kdo se fláká, když to řeknu vždycky, kdo se nefláká, kdo na těch linkách pracuje, za jakých lidí, jaký provoz byl jak účinný, jak byl funkční, jaká byla výkonnost jednotlivých směn a jednotlivých lidí zapojených do těchto procesů. A to všechno jde vyčíst z jednoduchých dat, které jsou tady za náma, které poskytovalo v uvozovkách několik čísel propojených do softwaru a do sběru dat, který se vyhodnotí v číslech, v obrázcích, když potřebují obrázky mimochodem. Takže vám SAP vysype hromadu tabulek, který se pak nemusí zorientovat, přepsat to nejlépe ex ofo někde po večerech. Není to ideálka, je to jedno. Každopádně ta analýza těchto základních věcí a hodně přehledné vizuální zpracování je extrémně důležité pro rychlé rozhodnutí. V základě přesných obrázků a jasných se dokážete rychle rozhodnout. Samozřejmě v případě, že si dokážete s těma čísly poradit, tak vám třeba ti schopní nevejdou. Vy je dokážete dokonce i ocenit v tom množství těch lidí, protože pokud vám po patře běhá 500 pracovníků a z toho vám 20 odejde, máme taky 20 klíčových, tak si myslím, že to je docela velký problém. Vy začnete zámět
další pracovníky. Co když se naopak těchto lidí všimnete, ti lidé se vám v tom dát nelezbou, oni vám neřeknou, hele, tady tyhle mají problém a já tady musím pracovat před přestávky a my se neodlažují, aby jsme to nějak dohnali. Většinou se ozývají neschopní, třetí schopní, po čase zjistí, že management neposlouchá, tak utečou. A zase jsme zase těch lidí. Pořád jsme u lidí a zůstaneme u nich. To znamená, tam, kde jsme začali, nějakou teorii, že existují čísla, které vám mají ukázat produktivitu, to jsou strašně hezké. To, že si je dokážete po cestě 3krát přepsat, 2krát udělat omyl a pak si je potáhnout o 10% nahoru, aby to teda vypadalo, že opravdu to všechno funguje. Na základě těchto čísel se nedá začít řešit a plánovat absolutně vůbec nic. A to všechno se musí zabalit do úplně automatizovaného systému. Proto na oběd, na závěr, abych to vlastně zhrnul, aby to nevypadalo, že tady stojí další skeptik, který nevěří nějakému Industry 4.0, ale samozřejmě vyvíjí systémy, které vám mají pomoct aspoň v těch dílčích rozhodovacích procesech. Zhrnutí programátora a analytika, dokud nevznikne jednotný systém, možná to taková zase vize, pokud nevznikne jednotný systém a nezačne se hledat v lidech jejich opravdu velké schopnosti a nezačnou se oceňovat ti správní lidé na těch svých pozicích a že těch lidí je hodně v těch výrob, dokud se tihle lidi nebudou moct podílet na úzovkách vlastně řízení těchto fabrik, protože pokud si ty dobré lidi vyštvete tím, že neoceníte a nenajdete v tom davu, tak bych byl fakt za ty dopopírači. Ale myslím si, že v dnešní době, i ekonomické, jakékoliv, se bavit o plně automatizovaných robotických výrobách ve firmách, které neznají základní procesy, je utopie. Kdybyste se chtěli podívat na data, jak se s nimi pracuje, jakým způsobem se vlastně velice jednoduše dá vyčíst nějaká část a posléze, co z toho vlastně lze číst, co z toho přečte výrobní ředitel nebo vedoucí výroby. Můžete se ptát tady pana Gaudela, protože ty obrázky jsou vše vypovídající a samozřejmě možná v tu chvíli i ten výrobní ředitel nebo vedoucí výroby dokáže svým způsobem být velice dobrý manažer a nepotřebuje k tomu svého manažera zase úplně v této pozici. To by bylo asi vše. Díky za ten závěr, že jste to vydrželi. Děkuji velmi pěkně, ale poprosím, určitě máte dotazy v téme, takže ještě... Tak, samozřejmě. Nech se páči. Když si rozmyslíte, já se omlouvám za tu sirenu, to jsme si skutečně jednali, ale možno, že to bylo taky určitě motivačné pre nás, aby jsme trošku vystrili pozornost, že ten trend tej elektronizace, digitalizace je určitě ještě na programe dňa, aby nás vyšli trend. Poprosím tie dotazy ještě. Nemáme nikoho. Evidentně už potřebujeme trošku rozhýbat hosty, takže urobíme si prestávku, po prestávku